Kde je ten nůž? Ten byl ten nůž. Teď má nůžky. My tady máme nůž. My tam máme nůž. No, máme nůž. Ale ty můžeš to jít lepší. Taky řežou. Konečně máš můj protírák. Dobrý, další. Peťa S. Peťa Šmítke, to je za oceán. To je pro Peťku. Ano. Tak, dobře, další do Tak mi tebe. to pošlem. Klaudie, přečti, je to Klaudie. Jsem vyrušil. Pavel jak čekl. No, či je to? Klaudie, výborně, Ježíšku. Jsme netrpěliví a žádostí. Ne. No a co? Noční košile. To než to všechno vyzkoušíme, tak nebudeme spát No dneska. nesmíš spát už do čočky. Jo. Výborně, Ježíšku.